Inspirare, inspirare, Dobrý den vám všem, vítám vás u dalšího dílu podcastu Inspirare. Jsem ráda, že pozvání k rozhovoru přijala Katka Bezděková, mladá žena, která dnes již se svým mužem, tenkrát s partnerem Láďou, procestovala takřka celý svět. V letech 2014 až 2016 podnikli expedici Big Trip a za 777 dní projeli všechny obydlené kontinenty, a to po vlastní ose ve Škodovce. Katka je nyní maminka dvouleté Marušky, žije v krásné Lípě, kde manželé Bezděkovi provozují ubytování. Ahoj Káťo, vítej. Ahoj. Káťo, otázka po tak dlouhé době s nemožností cestovat, ale přeci, kdy jste si naposledy doma plánovali nějakou cestu? No tak asi včera. Já jsem si to myslela, že něco takového řekneš, tak jsem tušila, že asi cestování bude vaše možná denodenní téma. Jo, je to strašný samozřejmě, jak se uzavřely ty hranice. Oni se uzavřeli v podstatě hnedka po naší nějaký poslední větší cestě, kdy jsme se vrátili v březnu loni z Malty s Maruškou už, tak právě se to tady všecko pozavíralo. Já jsme to byli takový nešťastní, že potom jenom jak se šlo, jak jsme cestovali po Čechách, ale mapou a pusou plánujeme pořád. No. Možná i v kontextu právě toho posledního roku je vaše expedice ještě vzácnějším zážitkem. Teď už by to asi nebylo tak snadné. Napsala jsem snadné v uvozovkách, protože ono to určitě nebylo snadné ani předtím, ale uvědomujete si to? No mně to přijde právě úplně neuvěřitelný, když si vezmu, že jsme odjeli v době, kdy se o nás jako všichni báli. Vlastně v Jižní Americe probíhala ebola, v Asii byla Zika, nebo v Jižní Americe byla ta Zika dengue, že jo, a všichni furt říkali, vy jste blázni, vás někde zabijou a takhle. A teď je ten svět vlastně úplně celý zblázněný a my sedíme doma. Jo, tak to mi přijde fakt jako neuvěřitelný, ale na druhou stranu jsme to fakt jako vychytali úplně v nejlepší možnou chvíli. No. Určitě. Některé věci z cest, aspoň tak já to vnímám, jsou takové těkavé, že vyprchají za chvíli a něco zůstává a to je úplně přirozený vývoj. Co je stále mezi vámi z té dlouhé cesty? Co je přítomné, co vám zůstalo? Asi vztahy s těma lidma, protože vlastně mně se líbí, když občas někdo říká, jako, že vy jste cestovali autem, tak vy jste vlastně všecko projížděli a neměli jste možnost se s těma lidma potkávat a přitom vlastně je to úplně naopak, protože když máš to auto, tak musíš furt zastavovat a furt se ptát a nakupovat a tankovat a schánět různé věci a my jsme se během toho právě se strašně moc lidma vlastně seznámili a zůstali s námi vlastně v kontaktu a díky sociálním sítím, to je prostě úplně bomba, my vlastně v jednu chvíli si píšeme s kamarádem z Ruska a mezi tím ustává kamarád v Americe, jo, že to je prostě, je to super. No. Takže ty lidi nejvíc nám zůstali a samozřejmě různý úsměvný historky z hranic a já nevím, z nějakého handlování, nakupování a tak. No. A pojďme se trochu přenést v čase. Vzpomeneš si na chvíli, kdy vzniklo tohle přání, ta myšlenka vydat se na tak dlouhou cestu společně? No, já si myslím, že vlastně od té doby, co jsme s Láďou spolu začali chodit, tak od nějakého prvního kafe, byť v té době jsme ani jeden to kafe nepili, tak jsme se bavili o cestování a paradoxně já jsem teda si strašně myslela, že jsem velká cestovatelka, tak jsem mu hrozně vypravovala, že já už teda byla 2krát v Řecku, že jo, a jednou ve Španělsku, tak teď ať on se předvede, kde taky byl, že jo, a on oproti mě v tomhle je teda strašně skromnej, tak on skoro nechtěl odpovědět a pak jsem z něho teda vytáhla jakože úplně neuvěřitelný destinace, tak mi bylo opravdu strašně trapně. No a potom jsme vlastně jako tomu dali fakt jako velký náboj, že jsme byli spolu 3 měsíce a už jsme jeli tam a než jsme se nadáli, tak do půl roku jsme byli na 6 různých místech a furt jsme o tom mluvili, jakože no jako cestování super, ale víš co, musí se vrátit do práce, 14 dnů a 3 týdny, to je prostě málo, že jo. No a tak co si budem, že jo, jednou u nějakého piva Láďa seděl a bouchl do toho stolu a říká, já už toho mám dost, já jsem si řekl, že prostě ve 40 já prostě půjdu do důchodu a odjedeme na cestu kolem světa. Tak já jsem seděla naproti němu a říkám, tak jo, tak jsme se domluvili. To je hezký.
Kde se bere odvaha k něčemu takovému? To vůbec nebyla žádná odvaha. Já si myslím, že oba dva jsme na tom byli úplně stejně a to bylo jenom prostě touha. My jsme do dneška tvrdíme, že prostě jsme byli strašní matláci, který vůbec nic nevěděli, skoro nic si nepřipravili, neměli představu a jediný, co bylo prostě ten sen jako jedem. Samozřejmě asi nám i pomohlo to, že oba dva jsme lvi, takže jako když řekneme, že jako něco uděláme, no tak není cesta zpátky, že? Jsi mluvila, že o vás měli třeba vaši blízcí strach. Podpořili vás nakonec v tom zájmu, nebo to bylo třeba v rodině trochu napjaté? Ne, tak rodiče to vzali paradoxně úplně nejlíp, tak věděli, koho mají doma. Ono naštěstí teda, my když jsme s Láďou odjížděli, no jsme se rozhodli, tak už jsme spolu 6 let byli, 6 let jsme spolu žili a 6 let jsme spolu už cestovali, takže jako já, když jsem přišla domů s tím, že jako hele, já odjedu na 2 roky, tak sice se tak jako tak podívali, poťukali si na hlavě, ale bylo jim jasný, že prostě když jsem to řekla, tak to udělám. No Láďa, ten to měl jednodušší, ten už rodiče nemá, ale je pravda, že když jsme to řekli některým kamarádům, tak ne každý to vzal úplně dobře, jo? Že některý byl jakoby nadšený, jako vy jste fakt blázni, někdo to dával tak jako, že no to snad nemyslíte, vážně to nemůžete udělat, no tak jsme to udělali. Byla to 2letá cesta autem napříč kontinenty. Ty si tedy zmiňovala, že jste moc neplánovali, ale přesto se na to zeptám, jak probíhalo to plánování té cesty. Tak asi trasu jste museli nějakou mít. Tak my jsme samozřejmě jako něco jako plánovali, ale představ si jako plánovat 2 roky dopředu, to je prostě neuvěřitelný. Jo. Třeba dneska ta doba je úplně šílená, že bych si vůbec netroufla říct, co bude za týden. Že jo. Ale my jsme třeba věděli, že budeme začínat Afrikou a ta byla pro nás totální neznámou a těch informací bylo málo. Takže jsme jezdili po různých kamarádech, který prostě Afriku už měli tak nějak najetou a snažili jsme se zjistit různý hlavně jakový pro nás praktický a důležitý informace jako ohledně doprav, hranic, já nevím, peněz, víz a takhle. Měli jsme i tu cestu jakože nahrubo naplánovanou, že téměř pořád pojedeme po teple, pojedeme v létě, takže to se ti taky změní, že jo. No a potom člověk fakt zjistil, že nejpravděpodobnější a nejlepší je vždycky si to naplánovat, co prostě na ten týden 2 dopředu, protože opravdu nenaplánuješ si, že přijde někde, já nevím, nějaká prezidentská vzpoura a záplavy a zemětřesení a do nějaký země nedostaneš víza, někde jsou nepokoje, někde je nějaká nemoc, takže tohle fakt se jako potom ladilo všechno na té cestě. No. Vy jste i vyjeli bez chytrých telefonů, vyjeli jste bez GPS výbavy tím pádem, takže jako s autoatlasem? No, měli jsme 60 papírových map. Já prostě vůbec vlastně ani nechápu do dneška proč. Jo, Láďa prostě řekl, jako z navigací to umí každý blbec a mě ta navigace ve finále jenom rozčuluje, protože stejně když ji potřebuješ, tak ti řekne, přepočítávám a jak to bude možné, otočte se. Já jsem si vždycky dělala srandu, a co vám bude říkat v Africe, jako jejte a v úterý doleva. Jo, takže jsme měli přes 60 papírových map. Teď ještě si vymyslel, že prostě tam nechce mít ani klimatizaci a nechce mít elektrický okýnka, protože všechny věci elektronické, co by se mohly rozbít, tak jsou prostě blbý, takže ty manuální on by si dokázal opravit, takže v Sudánu, kde bylo plus 48 a nemít klimatizaci, tak jsem ho opravdu nenáviděla. No, takže prostě tady ty věci jsme si jako nechali takzvaně ujít. Ani ty chytrý telefony, ono teda já dneska, když o tom mluvím zpětně, tak mi to přijde úplně neuvěřitelný, protože já někam jdu a první co, jak se podívám na telefonu, jaký má být počasí a jestli je tam otevřeno, ale my jsme vyjížděli, jsme sami ani ty chytrý telefony vůbec jako nevlastnili, takže my jsme měli nějaký fakt starý keply, který jsme měli schovaný někde v kufru auta, kdyby náhodou, a teď se tomu směju a říkám si, jako kdyby náhodou stejně dítě, aby se z něho ani nikam nedovolala, jo, takže my, když jsme potřebovali internet, tak jsme se zastavili někde v hotelu na recepci, zeptali jsme se, jestli bychom se mohli připojit a jo, to bylo prostě, fakt dneska si to neumím představit, nebo já už teda jo, ale myslím si, že třeba moje sestry, ty jsou úplně vyřízený z toho, jakože. A vidíš, a to je to jenom pár let, jak vlastně se to posouvá hodně rychle, i to povědomí o tom, jakým způsobem kam cestovat. Vy jste se vybavili českými věcmi, nebo české firmy podporovaly vaši cestu, což mi je moc sympatický a jeden z těch vašich principů té cesty byla podpora patriotismu, podpora toho, že jste patrioti.
co jste si vezli sebou? Tak my jsme měli český botasky, měli jsme český repelendy, český krtečky jsme měli na rozdávání, ty mapy jsme měli vlastně taky od českého knihkupce. Paradoxně oblečení jsme tak nějak nesehnali, tak ho šila moje maminka, protože dámská krejčová, ale tak byl český taky. Měli jsme klobouky od Tonaku, madrace jsme měli z Teplic nad Metují, na spoustu věcí, 40 vlastně sponzorů, co jsme měli, co byly vyloženě Češi, co nám pomohli buď to materiálně, nebo ponožky, to bylo úplně super, 70 párů ponožek a člověk to opravdu nemusel jako vždycky prát, protože to opravdu nešlo, takže jsme měli tady tu výbavičku. No. Jste spali v autě, to možná pro někoho, kdo neví, a v tom autě jste opravdu strávili více než polovinu těch nocí na té cestě. Jaký to bylo? No, určitě to bylo více jak polovina. Vlastně v autě jsme nespali jenom ve chvíli, kdy auto bylo naložené v kontejneru na lodi a my jsme museli přeletět. No, ještě, že v tom směru měla jakoby poslech, protože když se řešilo, že se bude spát v autě, tak jako chlap přišel s tím, že koupíme 2 karimatky, 2 spacáky a jedeme. Říkám, no tak to zapomeň, jako prostě fakt jako, je mi to úplně jasný, že celý den budeme unavený, ale v základ je se prostě vyspat. Tak jsme si nechali právě od českého výrobce vyrobit českou madraci na míru a to bylo prostě boží, jo. To bylo fakt za odměnu si tam večer lehnout a paradoxně já tvrdím, že když už jsme se jednou za čas dostali na nějaký ubytování, tak člověk si říkal, ježišmarja, zlatá naše prostě oky, jo, protože tam nebyly nějaký proleženiny a péra z toho nevystrkovaly, takže ta madrace byla fakt super. No. To je prima. Prosím o krátký popis, odkud kam jste jeli a co jste si třeba tou cestou přece vzali. Tak jste říkala, že jste začali v Africe. No my jsme vlastně 1. září jsme vyráželi z Mikulášovic, protože já jsem původně z Mikulášovic a Láďa tam pracoval. Samozřejmě jsme jeli přes Krásnou Lípu, to je jasný, že ho zamávat našemu domu a vyrazili jsme do Turecka. A v Turecku na nás čekala první přeprava, kdy jsme se vlastně přelodili do Afriky, do Egypta. No a prvního půl roku my jsme vlastně jeli tu východní část Afriky až dolů. Z Jihoafrické republiky jsme potom posílali auto vlastně do Buenos Aires. My jsme mezi tím využili ten čas a letěli jsme do Rio de Janeiro, kde shodou okolností, a to nenaplánuješ, byl prostě karneval. Za odměnu karneval. Ano, tak jsme šli na karneval. Když nám připlulo auto, tak jsme zase autem pokračovali na jih do ohňové země a kličkovali jsme celkově tou Patagonii, vždycky Argentina, Chile, až jsme se dostali nahoru přes Peru, Ekvádor, Kolumbii. Tam jsme vlastně zase přelodili, nebo nalodili jsme auto, který plulo do Panamy. My jsme zase museli přeletět, prokličkovali jsme úplně celou Střední Ameriku, až jsme vlastně dojeli do Los Angeles. A z Los Angeles se auto posílalo do Austrálie. No a tam mezi tím my už jsme řešili takový ten problém, že my už jsme nemohli zůstat v Americe, protože už nám neplatili víza, ale zase jsme nemohli letět do té Austrálie, protože bychom si zbytečně ty víza vyplácali, než by to auto připlulo, protože mám pocit, že plulo asi měsíc, bylo na lodi. No tak jsme vymysleli, jakože dovolenou, že poletíme do Asie, protože vlastně, když přiletíme do Asie, tak na letiště si dostaneme 30 dnů víza a nemusíme to řešit. Tak jsme letěli, teď už nevím přesně, jak byla ta posloupnost, ale Thajsko, Myanmar, Kambodža. Když jsme měli echo, že vlastně auto už je v Austrálii, tak jsme si pro něj doletěli. Obkroužili jsme vlastně celou tu Austrálii za 3 měsíce. A potom vlastně vzniklo velké rozhodování a velká změna, protože původní plán byl vlastně z Austrálie se dostat přes Indii, kousek Pákistánu, vlastně směrem k nám, ale tam jsme vlastně najednou přišli na problém, že do Indie nám nechtěli vzít auto, do Pakistánu nechtěli vzít nás a prostě bylo to takový handrkování, spousta peněz. Že auto jo a vás nechtěli. No, to prostě byly úplně nesmysly, nebo zaleďte si do Prahy, vyřídit si jeden papír za 50 korun, jo, a vraťte se prostě. A my už jsme byli v tu chvíli vlastně na cestě asi rok a půl a už jsme jako přiznávali, že jsme fakt jako unavený, co se týče byrokracií a takhle. A shodou okolností v té době
době se provalilo, že vlastně jak byly u nás ty 2 unesené Češky v Pakistánu, tak za ně vlastně bylo zaplaceno a oni se vrátili domů. A tak jsme tak jako soudně trošku jakoby se rozhodli, že to je docela jako blbý teďka do takové destinace s pomalovaným oranžovým autem s ženskou, která ještě furt jako ženská vypadá, vjet do takové země a prostě čekat, co se stane. Náš cíl pořád bylo dojet domů. Domů v pořádku. A tak prostě jsme to sice oželili, strašně jsme si přáli vidět ty pakistánský hory a tak. No a nakonec jsme se rozhodli, že teda auto jsme z Austrálie poslali do Vladivostoku, tam jsme si pro něj vlastně přiletěli a přes vlastně Rusko, transsibirskou magistrálu, kde jsme se potom odklonili dolů do Mongolska a vrátili jsme se zpátky do Ruska, tak jsme vlastně přijeli přes všechny ty pobaltské země. Ještě jsme si odskočili nakonec na Ukrajinu a sjeli jsme vlastně domů. 2 roky. 1 měsíc a 14 dnů, protože jsem navigovala já a občas to nevyšlo. Káťo, je třeba něco, co si o sobě a i o Láďovi předtím nevěděla, ale vyjevilo se to během té expedice? No asi takový to, že dokážeme spolu za každou cenu prostě jako fungovat, být pár a takový nějaký jako téma ponorka prostě se fakt jako nekonalo. A to je asi byla i nejčastější otázka, jako že jak jste to spolu jako přežili. A to bylo jakoby hrozně hezký jako potom slyšet jako ty lidi, jak nás jakoby jako chválili nebo říkali, to je fakt jako hustý, ale mně to zase jako tak hustý nepřišlo, protože vem si, že prostě my jsme jeli na vysněnou cestu, kam jsme chtěli oba dva, my jsme nejeli nikam za trest, že jo. Takže jsme si to oba dva přáli a my jsme tam byli jenom my 2 a proti nám byli prostě všichni. A prostě když se něco dělo, tak prostě jako není prostor být naštvaný na to druhýho, nebo co si budeme, já jsem ženská, že jo, já bych se občas i nafoukla, že jo, ale Vláďo je to strašně těžký se pohádat, on se s tebou prostě nebude hádat, on na tebe bere strašně v klidu a řekne ti, přece se nebudeme hádat, nebo nebudeme na sebe křičet, no a to by mě vytočil ještě víc, že jo, no a nebo potom někde pronesl tak, jako jestli se mi to nelíbí, takže mi může někde zastavit a můžu jako jet autobusem, takže jsem si to taky rychle jako rozmyslela. A hlavně asi prostě těch kladných zážitků bylo tak strašně moc, že večer prostě jsme si sedli s tím pivem a byli jsme z toho tak strašně plný, že jsme si o tom furt vypravovali a zase nebyl jako prostor na nějaký, jo a takový nějaký, že mě rozčiloval s tím, že si dává ponožky blbě někde v autě, tak to fakt jako po těch 2 letech už to bylo jedno, ono jednak ty ponožky smrděly obou stejně, takže to bylo takový. To je hezký. Já myslím, že možná větší ponorku měli lidi teď v době lockdownu, kdy spolu byli doma zavřený, než spolu opravdu být, jak ty říkáš, na vysněné cestě, která je pro vás oba žádoucí. Jaká část světa patří k tvým srdcovkám? Asi Jižní Amerika. To prostě to latinos, maňána, to věčný oslavy, karnevaly, nemakání siesty, tak to je asi můj životní styl, když to tak řeknu, to bylo prostě boží, my kamkoliv jsme přijeli, tak prostě vždycky se někde ráno konal nějaký trh a večer byl karneval a teď jsme se ptali, jako, že co se jako zase slaví, no jako co se slaví dítě, pondělí, že jo? No aha, tak je pondělí, viď? No ve středu byla zase středa, jo, takže to bylo prostě neuvěřitelný, ale já nevím, asi všechno, protože třeba ta Afrika, to je totálně největší kontrast vůči vlastně Evropě a byť jako holka jsem to jako chvílema vnímala, že jako to je strašný, už aby jsme byli třeba chvílema někdy pryč, tak teďka zpětně si říkám, že Afrika byla úplně největší bomba a něco to půjde, tak prostě strašně bych chtěla, aby ta Mařenka jela s námi, aby jsme jí to ukázali, že jo. Ale i třeba, já nevím, Severní Amerika, hodně lidí prostě strašně jako s předsudkama tvrdí, no jako Američani, že jo, jsou tlustý a nosí tepláky, ale prostě jinak je to blbost a hlavně, proč někdo nemluví o těch národních parcích, jo? To je prostě úplná bomba, co oni tam mají. Austrálie, my tam byli 3 měsíce a myslím si, že jsme z toho vyžímali, co šlo, ale jako kdybychom mám 3 roky jezdili, tak jako furt jsme neviděli všechno. A nebo Rusko, že jo, všichni ti prostě řeknou, no jako Rusové. Já jsem třeba mladší ročník, takže já jsem se ruštinu neučila a nemám k tomu jako nějaký odpor, jako třeba starší jakoby ročníky, ale jako pro mě Rusko bylo najednou jako po tom roce a půl, ty bláho, dítě, já jim rozumím. Jo, oni jedí skoro to, co my a u nich to vypadá skoro jak u nás. Jo? Když si projdeš tím, že tady strávíš, já nevím, 0,5 roku v Ázii a 9 měsíců v Jižní Americe a 0,5 roku v Africe, tak najednou fakt vidíš jako břízu a jíš bramborovou kaši a někdo ti řekne dobrý den a tomu fakt jako rozumíš, tak jako i to Rusko bylo skvělý. Jo? Platí pro tebe všude dobře, doma nejlíp, anebo se spíš cítíte obyvateli této planety nebo Evropani?
Jak to cítíš teď po takovéhle zkušenosti? No já si myslím, že my asi prostě potřebujeme bydlet doma, aby jsme furt někam mohli jezdit, jo? Protože já jsem i furt, jako si já jsem balící typ. Já prostě přijedu domů a já už bych balila a zase jela někam jinam. Ale třeba když jsme na té cestě, jak já to jako nemám takový, jako že a pojďme už domů. To zase, já bych se všude hnedka stěhovala, jo? Takže vždycky musel přijít příslib toho, pojďme domů, zase pojedeme někam jinam. No, takže já si myslím, že jo, určitě probíhaly takový nějaký, jako já bych chtěla bydlet někde jinde, jo, a Čechy jsou takový, ale zase na druhou stranu na tebe taky nikdo není nikde zvědavý. Takže asi jsme obyvatele tady té naší planety, ale prostě ten svět nám prostě patří, musíme všude jezdit, no. Tak krásný, no. Káťo, kdyby byla jedna země, kam by si vybrala, kde by si měla vybrat druhý domov? No, teď to bude znít asi jako divně, jo, ale prostě asi třeba Slovensko, protože já si myslím, že Slováci jsou fakt naši bratři a myslím si, že bychom měli být spojení. Já mám prostě nejlepší kamarádku ze Slovenska a prostě Slováci jsou my. Silný zážitek z té dvouleté cesty. Co se ti vybaví tak jako na první dobrou? Něco silného? No tak jako úplně, když bych to měla vzít jakoby i po tom směru, jak jsme jeli jak safari v Africe, to je prostě neuvěřitelný. Člověk si furt říká, a jo, zebry a opice a tohle. Ale když prostě spíš a řešíš, že opice ti ukradla sušenku a žirafa jde kolem tebe a nesmíš nastartovat auto, protože tam stojí slon, aby se nelekl, tak to safari bylo neuvěřitelný. Nebo divoký gorily v Ugandě, když jsme byli je pozorovat taky, prostě když ten velikánský stříbrný samec se zvedl, tak to člověk prostě jenom stál a říkal si, ježišmarja, co budeme dělat, kdyby se fakt jako naštval. To, jak jsem říkala, v té Jižní Americe, ten karneval, neuvěřitelná záležitost, prostě ty lidi jsou prostě tak strašně boží a plný toho života, že to tě prostě smete, to tě prostě úplně zapojí do toho. Bolívie a Ekvádor, ty původní obyvatel, ty indiáni, to je prostě taky člověk si říká, já jsem myslela, že to je jenom v televizi, že prostě jako oni už takhle nechodí oblíkaný, ale jako chodí, jo, takže to bylo taky silný Machu Picchu, že jo, to je prostě, člověk to viděl milionkrát na tom obrázku a pak tam stojí a říká si, a to je prostě, to je bomba. To je prostě, já jsem tady, jo. Takže těch zážitků je asi jako mraky a samozřejmě i když jsme potkali nějakého člověka s nějakým příběhem, tak taky člověk si říkal, no a to jsem si myslela, že už jsme jako viděli kus světa, že jo, ale tohle je jako borec, jo, tak. Určitě můžeme dát takovou vsuvku, že vy máte pořád aktivní webové stránky bigtrip.cz, takže kdo bude mít chuť si přečíst deníky nebo si pustit nějaké kratší sestřihy z různých zemí, tak koho to bude víc zajímat, tak může. Je něco, co si ve světě třeba viděla a řekla si, to je super věc, nebo to je skvělý zážitek, nebo přístup, to by se dalo dělat i u nás. Jo, tak to si vybavím přesně. To bylo třeba v Austrálii, když jsme scháněli kempy, ale v podstatě ne jako, že kemp, že přijedeš někam, zaplatíš a spíš tam prostě v řadě různých stanů, tak tam hrozně moc fungovaly takové jako veřejný kempy, kde bylo v podstatě jednou to bylo u vody, jednou to bylo prostě, že se skoro nevěděla, jestli to teda je ono, někdy to bylo na kusu parkoviště a tady to zázemí většinou mělo nějaký grill, mělo tam já nevím, nějakou nádrž na vodu a ty si prostě přijela, vzala si tam dřevo, udělala si oheň, když si odjela, tak si tam to dřevo zase jakoby dala, použila si ten grill, když si odjela, tak si ho zase jakoby vyčistila a to bylo v první chvíli, jsme říkali, to je bomba, jako, proč to není u nás? No a ono by to asi u nás nemohlo být, oni by to jako lidi zničili a proč to nezničí tady? No ale potom, když jsme se vlastně vrátili, protože my jsme tady ty informace všechno měli potom zpětně, až když jsme se vrátili, tak jsme zjistili, že i u nás už to začíná být. Třeba vlastně i my, že jo, jak tady máme teďka luční bar, tak to je přesně na té bázi a tenkrát, když jsme se bavili právě s Mílou a s Mariankou, jsme říkali, to jako my jsme tohle viděli jako ve světě, nám jako máme vypadly v oči, ale jako první, co bylo, jsme si řekli, ale to by u nás nemohlo být. Takže teď jsme strašně šťastní, že těch míst u nás je a jde to. Jo, že prostě to byl taky takový asi předsudek, že to by prostě Češi jako zničili. No. Já myslím, že takových věcí je spoustu, taky si toho hodně jako všímáme, když jsme někde jinde a přijde nám to fascinující a jde o to vlastně to vyzkoušet. A já myslím, že mnohdy ta daná důvěra je opravdu nesklamaná v ty lidi, že to pozorujeme třeba i u nás na penzionu, kde máme taky samoobslužné věci. A
ty lidi si váží té důvěry, no, že to je jako pro určitou skupinu přitažlivý tímto způsobem. Katko, byly chvíle, kdy jste toho měli úplně plný brejle, kdy jako jste si říkali, ty jo, jako to je... No, plný brýle asi jo, ale nikdy nepřišlo takový to, že bychom řekli, že na to kašlem a že jedeme domů. Jako vzpomínám si, že asi úplně největší průser, který jsme řešili, tak byl v Ugandě a to bylo, když nám vlastně roztřískali přední vlastně čelní sklo. To byl průser jako barák, že jo, protože Škodovka jako v Africe jako není, že jo. A teď prostě, kdyby se to stalo někde ke konci, že jo, cesty, ale my jsme měli obrovskou díru prostě do auta a teď to fakt jako šílený průser, takže to bylo spíš takový jakoby beznaděj, takový prostě jako, že co budeme dělat, jako jak to vyřešíme a nakonec se to prostě vyřešilo, posílilo nás to a jelo se dál, no a jako samozřejmě každý hranice, to bylo hrozný, protože se líbí, že lidi jako nadávají na hranice a říkají, no jsme tam čekali hodinu nebo 2, jsme čekali 2 dny nebo 3 dny, jo, a to bylo strašný, kdy z tebe prostě tahají prachy a úplně nesmyslně za tou běhá prostě jeden pikolik za druhým a ten chce tohle, ten chce tamhle, to ty využívají toho, že ten systém jakoby neznáš, musíš si hlídat ještě to auto, aby ti mezi tím něco z toho jakoby nevzali. Takže to byly vždycky chvíle, jsme si říkali, tyjo, další hranice, no to už snad asi nepřežijeme, jo. To bude strašný. Ale samozřejmě čím díl se to jakoby posouvalo, tak ty hranice byly jenom lepší a lepší. Takže asi takhle. Jaké máte kulinářské zážitky? Co jsi jedla? A nebo i co jsi nejedla? Já ráda právě říkám, že jsme prožrali ten svět, protože si myslím, že kdo jako na cestách nejí, tak vlastně tu se mi vůbec neochutnal. A myslím si, že jsme fakt jako snědli úplně všecko, co šlo, že asi tam nebylo nic, co bych si řekla, no tohle ne. Jako fakt nejsem milovnice nějakých šneků nebo mořských věcí, ale prostě i na té cestě se to dalo, no a samozřejmě máme takový ty zářezy, když jsme v Africe ochutnali žirafu a zebru, ochutnali jsme v Peru morče, jedli jsme soba ve Finsku, v Austrálii jsme měli klokana, krokodýla, ale co patří jako mezi asi takový jakože libustky, nebo takový bizárek, tak to je, v Argentině jsme ochutnávali činčulín, ono už teda ten název zní hrozně. To nevím, co je ani. No a činčulín, ono je to totiž, co jsem se dozvěděla, asi tak jako většině evropských zemí, nebo možná jako v celé Evropě asi zakázaný, jo, že oni prostě to tam jedou to svoje. No ale je to tenký střevo, mláďátka od krávy, který vlastně ještě nikdy nepozřelo nic jiného, než vlastně to mateřský mlíko. No a oni to střívko vlastně uříznou a dají ho na grill. Zní to hrozně, ten popis, a fakt doporučuji nejdřív ochutnat a pak se zeptat, co to je, jo, protože pak co si budem, že jo, ty předsudky. No ale oni toho dají na tu Parížu, na ten jejich vyhlášený grill a ono, když se to stočí a povede se to, tak ono to vypadá jako vinná klobása. Fakt to vypadá pěkně a když to jíš, tak máš pocit, že vevnitř je lahodná paštika a ono fakt je to delikatesa. No ale bohužel sám tak jednou stalo, že jsme to jedli nepovedený, no a to nechceš, to není dobrý. Vím, že jsme i ochutnávali nějakou tu možechu, to byla zase jako brzlík z krávy, to jako říkali, že to není asi jako, že nic extra, ale to jsem teda do té doby opravdu nejedla. A teď nevím, samozřejmě různě nějaký ty kobylky a broučky, to jsme taky jedli. Tak my opravdu jako co šlo, tak jako říkám, je to zážitek, hele, jako, tak to se musí. Jo, všemi smysly. Jo. A Káťo, co suvenýry z cest? Nad tím jsem přemýšlela, než jsi přišla a říkám si, tyjo, to bude mít svý omezení, jako 2 roky na cestě a auto, kde musíte mít nějaké svoje věci a prostor. Co máš doma, co jste si dovezli? No, Ládě by ti řekli, já mám písek, ona mám raky věcí. No naštěstí jako ten prostor byl fakt stížený, ale holka si umí poradit, jo. Takže já jsem jednu várku poslala po českém velvyslanci domů, druhou po kamarádce a třetí po kamarádovi. Takže já jsem jako fakt věděla, jak si to zařídit. No já jsem jela v kabelkách prostě. Já jsem prostě v tomhle směru jako holka. Akorát jenom, aby si posluchači nemysleli, nebyly to kabelky v hodnotách tisíců, ale korun. A když prostě máš tam jako fakt jako libustky, které jsou z nějakých, a to je zase jako k tomu jídlu, to ježišmarja, když mě teďka bude poslouchat nějaký milovník zvířat, tak ten by mi dal. Ale většinu kabelek, co mám z nějakého zvířete, tak i to zvíře jsem jedla. Ne teda to konkrétní z té kabelky, jako jo. Ale... tady paní Bezděková, můžete si vybrat zvěřátko, můžete ho sníst, my vám dáme kabelku, ale mám právě kabelku třeba z antilopy a antilopu jsem taky jedla, mám kabelku z Mongolska, z velblouda, tak toho jsem taky jedla.
samozřejmě z krávy tam, ale různý jako spíš takový ty ruční věci, co se mi líbily, že v Bolívii ty indiáni to různě pletli a tak. A ono to zjevně jako neuvěřitelně. Já jsem dotáhla domů 30 kabelek, z toho teda 15, si myslím, jsem si jich nechala. Já mám 3 mladší sestry, no, tak bohužel jako ty dárky byly, že jo. Mm-hmm. Ale já jsem to brala i takovou tu podporu vlastně těm místňákům, protože ona ta kabelka, to fakt jako zní jako hrozně ty počty, ale byla kabelka za 30 korun, jo, 60 korun. A tak, takže kabelky. Potom jsem si natahala spoustu šátků a náušnic a krávovinek. No a snažili jsme si vždycky nějakou miniaturu, jakoby věci, která nám bude připomínat tu zemi, takže jsme si koupili, já nevím, malou plachetnici jako operie z Austrálie zase, aby jsme měli jako vzpomínku na to, že a v Africe ty masky, to jako já říkám, že ty bychom mohli jet nakupovat jenom vlastně suvenýry zpátky. No. To věřím. Já se vrátím k tvé vášni pro kabelky. Ty máš totiž i svoji autorskou kolekci a zaujalo mě, že jednotlivé modely jsou pojmenované, píšeš na e-shopu po silných ženách, které jste potkali na cestách. Jaká se ti vybaví? No, třeba hnedka ta Roza, to byla právě z Jihoafrické republiky paní, kterou jsme náhodou s její rodinou potkali v Namíbii, kdy jsme byli. A tak jsme se tam bavili a oni nám říkali, co vy, a kam potom pojedete? A my říkám, no, potom pojedeme jako Botswana a Jižní Afrika. Oni, my jsme z Jižní Afriky. No, tak až budete, já nevím, v tom, že jo, v Kapském městě, tak se stavte takový to, jako až pojedeš přes Rumburk, že jo, tak se zastav. No, ale my jsme opravdu jeli přes to Kapské město, takže jsme se s nima spojili. A vlastně, než jsme nalodili auto, tak jsme týden u nich bivakovali na zahradě, což bylo skvělý. A s tou jsme třeba do dneška taky pořád v kontaktu. Tak to bylo super. A ona byla hrozně silná žena, ona vedla ve škole nějaký kroužek právě jako náboženství, oni byli hodně jako věřící a tak. Takže jako i bylo nádherný, jsme u nich byli a první večeři, ona svolala všechny kamarády a my tam seděli prostě fakt jak joudové, jako že ty vado, jako ona kvůli nám pozvala tady půlku ulice a teď, než se začalo jíst, tak oni si všichni chytli za ruce a se za nás jako pomodlili, ať jako tu cestu zvládneme a to bylo fakt jako silný. No potom myslím, že tam mám Olinku, to je paradoxně, to je rodečka z Krásný Lípy, která žije v Austrálii a u ní jsme byli 2krát na návštěvě a taky prostě tam má úplně neuvěřitelný životní příběh. Já jsem říkala, ne, ta kabelka, ta bude Oli prostě, jo. To je hezké spojení, že si to takhle pak můžeš připomínat. Jo. Vy jste se dělili i o zážitky se svými příznivci deníkem z cest, krátkými videi, nabízeli jste i možnost koupit si nějaké vaše suvenýry, včetně kalendářů, pokud si dobře vzpomínám. Bavila vás i tahle dokumentační práce, psaní, focení, dělání videí? Bavili jste se, nebo to byla taková jako nutná část? Já to nenáviděla, ale Ládě to dělat musela. Já si pamatuju, že poprvé, jako když jsme vyjeli, tak že začneme ten deník, nebo první článek, že budeme psát jako spolu. No to bylo strašný. To bylo úplně hrozný, protože on něco napsal a já, no ne, také to nemůžeš napsat přece, ježiš. No ale také to bylo. Já říkám, já vím, ale ty jsi hrozně sprostej. No a jak to mám teda napsat, ale když to takhle bylo, i ty si to takhle říkala. No já vím, ale to poučí přece lidi. No takže ten první článek byl prostě úplně skopaný, přesně jako jak dva do toho zasahujou. A bylo to hrozný. A potom jsme se fakt jako shodli, že je lepší, když to bude psát jeden. A psal to Láďa a jako strašně rychle si získal právě jako čtenáře v tom, jak je prostě huba nevymáchaná, dával tomu správně ty názvy. Jako teďka zpětně si fakt říkám, jako že s prominutím o někom, kdo ti rozbije sklo v Africe a s tím máš strašně velký průser tvrdit, že to byl zlý člověk. Je fakt jako blbost. Jo, takže Láďa to psala. Láďa vesměs prostě i fotil, já jsem samozřejmě občas jako natáčela nějaký průjezd, když jel on, ale jako je to blbý říct, ale jako mě to obtěžovalo, já jsem to prostě nesnášela, já jsem to fakt brala, takže jako je to splácení těm sponzorům, který když nám dali ty prostředky, tak my jim za to taky musíme něco dát a to jsme fakt plnili, ale jako fakt jsem byla šťastná, že nemáme ani ty chytrý telefony, protože i teďka to vidím, že člověk je na výletě a stejně jednou za chvilku se prostě podíváš a přitom jako proč, kdo by mi furt psal, že jo. No, takže to mě nebavilo a ty kalendáře, pohledy a takhle, tak to byla v podstatě taková nutnost, protože my, když jsme vyrazili na cestu, tak my jsme věděli, že nemáme peníze na celou cestu. No a potom přišel náš takový trošičku jako
bankrotek, tak jsme si řekli, že teda musíme něco vymyslet, aby jsme mohli jet dál. A napadly nás právě kalendáře, s kterými nám hodně pomáhali kamarádi tady v Čechách, kdy my jsme jim poslali fotky, oni ho nechali vyrobit a tady ho distribuovali. Tak to byla pecka, protože to nás jakoby strašně finančně nakoplo. A potom jeden z fanoušků i vymyslel, hele, tak co kdybyste dělali nějaký startováč, že třeba, nevím, napíšete knížku a takhle jsme říkali, hele, to ne, prostě jako napsat knížku, to by bylo jako moc hezký, ale my to nechceme mít jako závazek a už vůbec ne, aby ty lidi si něco museli zaplatit a čekat na to prostě, jenom my jsme byli 2 roky na cestě, že jo, a oni by čekali třeba, nevím, ještě další 2 roky, tak jsme říkali, to ne, to prostě, to musí být prostě jako služba, kterou jsme schopní dát hned. No a právě tenkrát ten kluk říkal, hele, tak pošlete mi pohled, já vám pošlu tady 1000 a pošlete mi, nevím, třeba 4 pohledy a pro mě vlastně bude překvapení, odkud on přijde, protože ani vy vlastně nevíte, kde v tu dobu budete. Tak to bylo hrozně super, nápad. Tak to se spustilo a bylo to vlastně takový, jako že nám kupovali kilometry, jako že bude to jízda. Tak to bylo jakoby legrace. A byla i zvláštnost takový, jako že jsme byli třeba nějaký destinace. Já jsem si říkala, no tak tady je to úplně civilizace, tak to je super, vy, tady zase pošleme těch 20 pohledů a jsme furt čekali, když se ozvou ty fanoušci. Já jsem říkala, to je divný, to je takovou dobu. Pak jsme to poslali třeba z Belize, kde úplně jsem jako z toho měla hodně špatný pocit, že jako ty pohledy, jako neopustí ani tu poštu. A snad za 3 dny už na první holka psala, ty jo, mám ho tady. Třeba do Mikulášovic, jo, když jsme posílali pohledy rodičům, tak ty zase přišli bez známek, jo, takže prostě jakože strhaná známka. No, ale musel to být potom někdo až tam, protože jako přišlo to až do Mikulášovic, jo. Nějaký sběratel známek si dopomohl. No, tak ono ze Zambie a ze Zimbabwe, to bylo asi zajímavý, že ta známka. To asi jo. Káťo, kam byste se chtěli ještě podívat? Je ještě něco? Jo. Kromě toho, že chcete něco pak ukazovat Marušce. Ale... No tak teď je to právě komplikovaný takový, protože jednak bychom chtěli jet úplně znovu na cestu kolem světa a potom bychom samozřejmě všechno chtěli ukázat Marušce. Pak bychom si přáli další děti, takže těm bychom potřebovali to ukázat znovu a ono těch míst, kde jsme nebyli, je taky hodně a teď nám to strašně nabourávají právě ty kamarádi, který jsme získali na té cestě, takže teď i kromě toho samotného cestování, tak za každým bychom teďka i chtěli jet, takže to je hrozný, jo. Všude bychom prostě chtěli jet, no. Co může být zajímavé pro místní je, že možná z lásky k vášni ke kabelkám vznikly výměnné bazary oblečení, které si organizovala. Jestli můžeš k tomu něco říct? Jo, tak byl to vlastně, nebyl to úplně bazárek, ale byl to swap. A swap je vlastně jakoby výměňák. A to taky vlastně vzniklo na popud toho, že jednak jsem to zažila v tom zahraničí, sice ne s oblečením, ale třeba s jídlem. A což je třeba i tak, jak jsme se bavili o těch Češích. Bylo zajímavé, že já jsem šla s kamarádkou na trhy a říkám mi, hele, to je takový zajímavý, tady jsou prostě rozložené věci, ale u toho vlastně vůbec nestojí lidi, to je takový jako němej trh, nebo co to je? Ona říká, ne, to je prostě swap, to je výměňák, si vemeš prostě, co chceš, co nechceš, tady necháš. To opět tam stále říkám, ale to asi nejde, nebo jak to funguje. A říká, no ne, tak prostě koukej, tady máš taky, že jo, cedulku, vem si, kolik potřebuješ, nechej, kolik můžeš. Říkám, no, ale to prostě nevím. A říká, hele, podívej se, tady třeba jabko, máš chuť na jabko? A já, no jasný, no. A říká, no tak a kolik by si jich vzala? Říkám, no 1, že mám chuť na jabko. A říká, no vidíš, nevezmeš si jich 10. Že budeš potřebovat 10 jablek, tak si jich budeš koupit prostě do obchodu. A, říkám, no tak jako jo, ale jak to, že to ty lidi teda dělají? No prostě funguje to. Aha, viď. No a právě, když jsme byli potom už doma, tak já jsem měla po nějaký operaci a ležela jsem doma a teď jsem neměla moc jakoby co dělat. 8měsíční miminko naštěstí ještě jako nechodilo, tak jsme si furt tak jakoby četli a koukali jsme na videa a já jsem tenkrát hrozně propadla Marie Kondo. To je taková úplně boží Japonka, kterou milují všechny ženský chlapí, úplně nenávidí, teda jsem zjistila. A ona právě jako používá metodu KonMari, což je prostě, že si máš doma uklidit a když máš uklizeno doma, tak máš uklizeno i v životě. No a teď já, jak jsem byla po té operaci, nic moc jsem nemohla dělat, říkám, hele, Maru, jdeme do ložnice, uklidíme ve skříni, tak Marušku jsem dala na postel, v podstatě jsem mi zaházela všema těma hadrama a už to začínalo, jakože tohle ne, tohle jo.
A teď jako zbyde spousta těch věcí, ale jako co s nima, ale to byly všechno jako věci jako hezký, to nebylo jako, že ježišmarja, to je špinavý, zničený a takhle, to byly fakt jako věci, jenom o kterých jsem si říkala, hele, to už asi jako na to nemám věk, abych nosila, já nevím, tričko s kytičkama, jo, anebo v tady tom tričku třeba jsem se dozvěděla tu svoji diagnózu, to poletí, jo, a naopak jako tady to zase, no a říkám, no a co s tím, jo, a do té doby právě vždycky, když jsem takhle jednou za čas dělala čistku, protože mě jako ženský to hrozně pomáhá, jako to čistotu doma, jo, pořád vždycky něco vyhazovala, jsem to vozila vždycky právě do Rumburku na bazárek, ale teď jsem si říkala, no jo, ale to se mi jako nechce vymýšlet prostě nějaký cenovky a dávat štítky, a to já bych to nechtěla jako prodat, já spíše si to neudělala někomu jako radost, protože jsem si i vzpomněla v dětství, jaký to bylo, že jo, neměli jsme moc peněz a když mamka od někud dotáhla nějakou tašku věcí, no tak to bylo prostě bomba, že jo, jsme hadrařili. No a teď já jsem četla dál tu knížku a právě ta Marie Kondo doporučovala různý swapy. A říkám, jo, ale tak v podstatě to je to, co jsem viděla v té Americe, akorát s těmi jabkama, že jo. Říkám, no ale to teda jako, to tady asi jako nebude frčet. A tak jsem zašla googlit a zjistila jsem, že jedna z hlavních organizátorek Swap Prague, Lucka Poubová, která je taková průkopnice u nás v Čechách, shodou okolností je to taky Severočeška, tak jsem se s ní spojila a ona mě hrozně nakopla a říkala, ty jako běž do toho. A já říkám, no ale víš co, ty tu děláš v Praze a tady jako v krásné Lípě, to lidi asi jako nepochopí. A ona, ne, ale mám zkušenost, čím menší město, tak je to fakt jako lepší. A při nejhorším to prostě neber to jako nějakou jako velkou akci, ale prostě jako sousedskou, kamarádskou. Není nic lepšího nad tím, když si prostě jako kámošky vyměníte hadry, že jo. Protože ani já jako teda nejsem zastánce jako sekáčů, mě to jako nějak nikdy moc nebralo, ale je fakt, že jako když přijde kamarádka a řekne, hele, já jsem si trouba koupila jako větší kabát a nebyl by ti a ty na to koukáš a říkáš si, ty, ten jako dobrý, samozřejmě tě i potěší, že jako kamarádce není a to by byl, že jo. No tak jsem se tam začala nějak střádat a byl právě říjen a teď já tomu úplně propadla, úplně hrozně. Teď fakt jak člověk nic nemohl, to dítě hodný a tak já už jela, začala malovat plagáty, viď, a teď úplně ty datumy, říkám, no před Vánocema to nemůžeme, to je jako blbý, aby si lidi nemysleli, že jako sekáč před Vánocema, to nechci. Po Vánocích to je zase jako taky blbý, protože ty lidi budou plný jako bez Vánoc. Prvního druhý, to je pecka, to je prostě, to je krásný datum, tak jsem se spojila hnedka s Míšou Votápkou vlastně, s manžem od Janičky, co tady byla a jdeme dělat ty plagáty a on toho byl taky plný, až jsme si vůbec nevšimli, že jsme všude vytiskli špatný rok konání. Jo, teprve, že vlastně se to mělo konat 1.2.2020 a my tam vypálili všude 19. A on si to vůbec nikdo nevšiml. No já, když jsem si pom zpětně jako musela smát, já jsem to protlačila do novina, do rádia a takhle a všimli si to dvě ženský. Fakt jako potvrdilo se jenom, že lidi nečtou. Že prostě lidi viděli jenom výměna, jo, tohle, tamhle to. No takže já jsem to byla fakt úplně plná, no a když přišel ten 1. únor, tak jsme se do toho pustili, bylo to u nás vlastně v kině a bylo to fakt super. Ta účast byla fajn a jak jsem se bála toho, že to ty lidi jako nepochopějí, tak to jako pochopili to a bylo to super, protože on fakt jako hlavní to gro těm lidem vysvětlit, jako že kromě vstupního, který prostě tam principiálně prostě nějak musí být, protože já platila, že jo, pronájem a platila jsem plakáty a reklamu a takhle a stálo mě to energii, čas a i ty kamarádky, co mi pomáhaly, tak prostě primární to je, ty fakt nic nebudeš platit, jako chápeš to, jo, ty přineseš věci. Pozor, my ti za ně ale nic nedáme, ale na druhou stranu vem si, co chceš a nic nám za to nedáš. A několikrát se nám stalo, že během toho svabu prostě fakt přišly holky úplně jako úslužný, jako tak já jsem si teda vzala tady ty 2 trička, jo? A já, no v pořádku, to mi nemusíš hlásit. A nemusím teda tady nechávat peníze. Říkám, ne, jako ty jsi nám tady odezdala svůj pytlík věcí, to je v pořádku a ani my ti za to nic nedám. No to ne, to já jsem pochopila, to já vám to odezdám, ale opravdu nemusím nic platit. Říkám, ne, opravdu nemusíš. Tak to bylo hrozně fajn a právě tam byly jaké strašně krásné úsměvné věci, když si vezmu, že já jsem tam dala věci třeba po Mařence a moje kamarádka přiběhla úplně nadšená, jako hele, já jsem ti vysvápla tuhle mikinu po Romáňu. A říkám, no ale to já tam dala po Máně. Aha, no já jsem si říkala, to je takový váš styl, jo, takže jo, to bylo fakt hezký. Ale i vidět prostě jakou tu radost těch holek, kdy tam lítali od zrcadla k zrcadlu a úplně jako, hele, co jsem ulovila? A teď třeba vedle ní stála paní a říká,
to jsem tam dala já. A ona, ježišmarja, to je hezký, to jste hodná, že jste to tady dala. Tak to bylo moc pecka a je mi jenom líto, že teď se to jakoby zarazilo, protože vlastně už mi rok doma leží plakáty i na knižní svap, že jsem vymyslela, že v měsíci březnu, kdy je vlastně měsíc knihy a čtenářů, že by mohl být i knižní, tak ten už se vlastně nekonal. No a letos s tím oblečením, furt je to takový, jako, že určitě nechce, aby holky musely tam chodit s rouškama, protože my jsme to ještě vyladili, že si tam mohla dát kávičku v kyně, nějaký dortíček, pokecat, že to bylo jako i ženský, jakoby odpoledne. Říkám, aby tam chodili s rouškou a já bych tam musela vybírat nějaký testy, tak to ne. No. Takže až to odezní, doufáme. Tak no musíme, já mám zase plný skříně a to je právě taky jako sranda, jak ona ta Kondo říká, že vždycky, když ty věci jako vyhazuješ, tak prostě musíš jim poděkovat a rozloučit se s nima. A můj Láďa ten vždycky říká, že by nejradši poděkoval Kondo a tu vyhodil, protože jí fakt doma už nepotřebuje, protože vždycky říká, to je neuvěřitelný, já doma zase nemám prostě tohleto a tamhleto, to furt mi v tom ta Japonka dělá bordel. Tak aspoň to máš na koho své. No, to ne já, to je ta Japonka. Ale tyhle akce jsou moc hezký. Já myslím, že vždycky, když se něco takového udělá, podpoří to tu komunitu v tom místě, tak že se to nemůže nepovést. Že to je já jsem se bála jenom jakoby toho principu, no, že fakt lidi nepochopějí, protože samozřejmě i pár lidí přišlo s tím, jako, že no, tak ale když to je jakoby výměňák, tak proč mám platit vstup? Říkám, no jo, ale zase jako věci, které jsou jakoby z principu vždycky zadarmo, taky nejsou jako v pořádku. A říkám, já jsem nad tím strávila jako spoustu času a nechci, aby to vyznělo špatně, ale ono i tím vstupným se eliminovali taky některý lidi, kteří by opravdu přišli jenom s těma ikeáckýma taškama a začali nabírat. Jo. Takhle to fakt bylo hezký, že jsme nemuseli mít žádný limity a fakt si viděla, že holka přinesla 10 triček, odnesla si, já nevím, 3 kalhoty, jo? Že to nikdo prostě nerval silou, jakože jdu si nabrat. Jo. To je skvělý, to mám radost. Káťo, ptám se většinou každého hosta na otázku, která se týká našeho regionu, našeho kraje. Když se po našem kraji rozhlédneš, jestli je něco, z čeho máš obavy a něco, co ti naopak dává naději. No já asi obavy nemám, jako tím, že jsme turistický ruch, teď to sice bylo samozřejmě asi trošku jako skrouhlý, ale co si bude, myslím si, že i přes různé restrikce jsme tady pořád potkávali jako spoustu turistů a myslím si, že jako fakt krásná Lípa nebo celkově náš region jako skvétá, těch turistů je tady někdy bych řekla až moc, jo, ale nemůžu to říkat, protože my jsme prostě taky turisti v těch cizích zemích, takže to taky tak nějak musíme přijímat. A naopak, když my tady máme nějaký zahraniční kamarády, tak to je první, co že? Vememe je prostě do pivovaru a do čokoládovny a do Kyjovského údolí a tak jim to tady prostě chceme ukázat. Takže já si myslím, že my jsme tady takový drsnej sever, který se s tím prostě vždycky popere nějak. Jaká místa máš ve Šluknovském výběžku ráda, kam ráda chodíš nebo chodíte jako rodina? No já si myslím, že teďka s příchodem vlastně Mařenky se to dost jako omezilo na cimrák. Akorát je to peklo chodit teda kolem hřiště, že jo? Protože když jsi 4 na pivo, tak to musíme vzít jinudy, protože ona musí jít teda všude. Ale nevím, no, prostě teďka asi co nejvíc jako v okolí té krásné Lípy, protože my jsme teda jako paradoxně si vždycky říkali, že nejdřív objedeme svět a až s příchodem dětí budeme poznávat jako český krásy. Ale tou pandemii, anebo když v létě jako jedou nejvíc apartmány, tak zase jako nejezdíme jinam. Tak prostě, že jo, tady je park Ulva, chodíme na Skřivánek a chodíme přesně kolem toho cimráku a všude, kde prostě se to dítě dá utát. Moc hezká knížka s dětmi v Báglu, jo, znáš? Jo, taky, no. Tak jo, moc ti děkuju, Katko, za rozhovor. Přeju ti, ať zase můžete cestovat, protože to je vaší velkou vášní a ať jste zdraví a přeju vám všechno dobrý do života tobě, Láďovi, Marušce. Děkuju moc. A vám, milí posluchači, děkuji za poslech, mějte se hezky a inspirujte se. Z krásné Lípy přeje příjemný den Irena Kubicová. Inspirare.